Realita nebo iluze? Co je co? A jak to od sebe odlišit? To, co vzniklo přirozeně evolucí, v průběhu časovém i prostorovém z nekonečna do nekonečna, tak to je realita. Jako třeba tady to naleziště těchto krásných oranžových houbiček, který se říká klousci a který jsou jedlí dokonce. Vše, co je součástí tohoto procesu, je realita. Ty houbičky prostě rostou a prostě jsou. A prostě je jim úplně šumák, co si o nich kdo myslí nebo nemyslí, jestli někdo považuje za jedlý, znamená dobrý, nebo jestli někdo považuje za jedovatý, takže špatný. Je jim to úplně, ale úplně jedno. Důvod je samozřejmě ten, že houbičky ani ty keříčky a stromy nemají to, co má člověk, a to je mysl. Takže mysl je zdroj toho všeho zmatku. Který plodí myšlenky, které se v té mysli neustále rodí.
přitom i člověk je součástí toho nekonečného toku z nekonečna do nekonečna, časového i prostorového. Jenomže se jaksi přilepil k těm myšlenkám, které říkají, že vše je omezené, všechno má svůj počátek, všechno má svůj konec, že všechno musí být buď dobré nebo zlé. Však to znáte, všechny ty myšlenky, které na vás útočí ze všech stran. Ale nebylo tak tomu vždycky. Představte si malé dítě, které začíná mluvit, tak neříká já. Ale dítě prostě existuje. Prostě je a nemá s tím vůbec žádný problém. Ale potom je okolí nucen přijmout to, že on je vlastně nějaký ten Pepíček nebo nějaká ta Anička. No a za chvíli to trvá, furt říká, kdo to udělal? Pepíček. A rodiče mu řeknou, ne, to jsi udělal ty jsi ten Pepíček. A takhle to jde dál a dál. A člověk se začíná stotožňovat s těma všema nálepkama, s tím jménem, s tím příjmením, pak s tím, že je školák, pak s tím, že je student, pak s tím, že je pracovník někde, pak s tím, že je rodič a pořád nějaké nálepky. Třeba týhle Vochomůrce je taky úplně šumák, že je jedovatá. Prostě si tady roste. A tady tomu klůsku je taky úplně jedno, že si na něm někdo už pochutnal. No jo, ale právě protože jsme člověk, tak to máme jinak. Ale to je právě ta iluze. To je ta iluze vytvořená v lidské mysli. No jo, ale jak s tím vlastně žít teda? To je otázka. Žít se s tím dá úplně snadno. Ale je potřeba nejdříve si to uvědomit, že to tak je. A potom to začít pozorovat, co se v té mysli děje.
to dění v mysli vyvolává v těle a naopak, jaké dění v těle, co vyvolává v mysli. No a právě ta pozice toho pozorovatele by se měla postupně dostat, splynout s tím proudem, který plyne od nekonečna do nekonečna. A toho lze dosáhnout jedině v přítomnosti. Protože v každém okamžiku přítomném, v tom okřídleném teď a tady, je ten skutečný život, ten život věčný. Tak jo, tak zas někdy. A zatím